chci tady pozdravit Radka Mangu, protože s ním držím. Čau. A tomu chci zatleskat hodně. Krásný. Že to potřebuje a že to je důležitý. A vlastně ty si vypadl ve stejném kole jako já, takže říkáš, že to řeknu a teď to je to prostě na snadě, takže čau, ty nejvíc.